Pojďte si sníst Davida Dejla. Je k nakousnutí. Manočka, ještě pozor. Metrová manočka na vrch. Takže David Dale, mladý muži, teď je váš. Určitě máte spoustu faninek. Ano, dneska tady jsou. A zahrnou vám plišák a má ještě, nebo už se to nekoná. Právě koná plišáci, sladkosti, dobrý vína s přívlastkem, dobrý šampaňský, francouzský, pravý. Prostě fanoušci mě milou a já miluji je, jsou pro mě prioritou, takže jsou tady dneska hardcore fans. Dan Bárta fotí, Karel Gott maluje, Monika Absolonová řídí taxík, máte ano. Taky nějakou takovouhle aktivitu? No, já se musím přiznat, co jo, tak jako, já možná sbírám noty. Já sbírám vocal selections, takový klavírní výtahy z animovaných filmů. Každý animovaný film, ve kterém je hudební složka nějaká, z nějaký písničky, tak ve světě v Americe mu vydávají takový zpěvníky, by se dalo říct. Tak ty já sbírám, takže já sbírám zpěvníky z animovaných filmů.